To nebezpečí té války a to, jak snadno přijde a jak si každý myslí, že nepřijde a ona pak je najednou tady. Od toho jsou právě tyhle výročí oslavy osvobození, abychom si připomněli a opět to známé heslo, jak snadno jsme svobodu ztratili, jak těžko jsme ji získávali zpátky. V mé rodině máme tedy takový příběh rodinný. Myslím si, že ti, kteří to pochopili, tak by do toho na tu manifestaci nebo do toho průvodu asi přijít měli. No. Krásný den, vážení a milí přátelé, vítejte v Proudu národní hrdosti. No a jak vidíte, tak dnes je nás tady víc a já společně s vámi srdečně vítám i pana Jana Buzka. Ahoj Honzo. Ahoj Iveto a zdar všichni, kdo nás posloucháte. No a když se řekne Jan Buzek, tak všichni už vědí, že to znamená zakázané vzdělání, jak jinak. No a řekněme si upřímně a otevřeně, že toto vydavatelství naše je svým způsobem opravdu unikátní. Teď mám na mysli zejména ty knihy Fondu konceptuálních technologií, týmu, který pracuje pod vedením Valerie Viktoroviče Pjakina. Předtím to, co vypracoval vnitřní prediktor SSSR, tak to překládali naši přátelé slovenští a čeští. Najdete ty knihy i v PDF na Levanetu, anebo si je můžete také zakoupit na zakázaném vzdělání. Ale to, že se ti, Honzo, podařilo zachytit ten nástup týmu Valerie Viktoroviče Pjakina od tedy té série o světě křivých zrcadel 1 až 4 a potom k tomu přidat ještě knihu Státní symboly a státní suverenita, tak za to jsme ti všichni moc vděční a je to nevídané a jsme velice rádi, že můžeme z těchto knih čerpat. Ale já ti děkuji za ten krásný úvod, ale přece jenom bych chtěl uvést na pravou míru, jo. Neměli bychom na ty Slováky zapomínat, jo, nebo je nějak jakkoliv podceňovat, protože sice se třeba ty první konceptuální knihy vydaly u nás, ale většinou ve slovenštině, jo. Většinou ty první překladatelé a ty první lidi, kteří to tady vůbec rozdělili, tak ne teda většinou, to nedokážu posoudit, ale hodně z nich bylo Slováků a dneska, že na Slovensku je Torden nejvýkonnější vydavatel, i když vydává hodně věcí a tak, no. Čili máme to tady rozdělený, jo, že v Čechách jsme 2 menší, na Slovensku je 1 větší, no. Ano. No, je to tak? Je pravda, že Slováci to začali a to, když tě chválím, víš, nebo tedy vydavatelství zakázané vzdělání, tak to vůbec neznamená, že bych podceňovala naše slovenské přátele, ba naopak. Já si nesmírně vážím toho, že Proud národní hrdosti poslouchá opravdu hodně přátel ze Slovenska. Ale skutečně to, že se ti podařilo zachytit ten nástup Valerie Viktoroviče Pjakina, to si myslím, že je velice důležité, protože on vlastně v každém svém pořadu, ať jsou to běžné otázky, odpovědi, ať jsou to rozhovory s tebou. Mimochodem už bychom měli zase nějaký spáchat, nebo s Ainisem Petkusem, tak vlastně stále zmiňuje tato základní díla Válka, stát, bolševismus, což jsou ty naše křiví zrcadla 1 až 4 a potom státní symboly a státní suverenitu. Takže přátelé, kdo jste ještě nenastudovali tato díla, tak už je nejvyšší čas, protože všechno se odvíjí skutečně
hodně v souladu s tím, co se z nich můžeme dozvědět, a dokonce i ta terminologie už přechází i do veřejného prostoru. U nás ještě tolik ne, ale v tom Rusku je to jednoznačně patrné. To, o čem Valerij Viktorovič hovoří několik let, tak teď najednou se tam ujímá. Mluví se už i o tom, co je historický stát a že je rozdíl mezi jednotlivými druhy států. Začíná se hovořit o tom, o čem on mluví opravdu 10 let, 15 let možná už. Ono to velice utíká. A to jsou ti vlastizrádci ve státním aparátu a tak dále a tak dále. Takže to jsme zabrousili sem, ale milí přátelé, my jsme se dnes s Honzou domluvili, že si nebudeme povídat ani tolik o knížkách, ale že si budeme povídat o tom, co se blíží. A to je 80. výročí osvobození nejen Československa samozřejmě, ale prakticky celé Evropy a hlavně tehdejšího Sovětského svazu od fašismu. Honza Buzek je v širším týmu, který organizuje ty oslavy osvobození u nás, to jen tak na okraj, a podporuje velmi toto úsilí. A já bych ti teď, Honzo, dala slovo, aby si nám sdělil, jak ty vnímáš tyto události, proč z tvého úhlu pohledu jsou důležité, no a zároveň, aby si nám potom řekl třeba i to, proč ty osobně se těch pietních aktů spojených s oslavami 80. výročí osvobození zúčastníš. No podívej, já jsem, ročník 64, narodil jsem se tedy méně než 20 let po konci války. A v mém dětství byly vzpomínky na válku ještě naprosto autentické. Vzpomínali na to prarodiče, vzpomínali na to strýc, který je starší než otec, který se narodil během války. Ty zážitky byly velice živé a byly mnohonásobně živější a mnohonásobně jako působivější nebo významnější než vzpomínky na válku první světovou, která skončila o vlastně dalších, já nevím kolik, 25, řekněme, let dříve nebo před koncem té druhé světové války. To je v podstatě strašně malinký rozdíl, který mě osobně ukazuje, jak se jakoby rychle zapomíná. Nejde jenom o to, že prostě ten zážitek na tu druhou světovou válku, ta vzpomínka, že byla čerstvější, jo? Ale prostě ty modernější události přebyly ty starší události, na ty starší události se přestalo vzpomínat, přestali jsme si to uvědomovat a v podstatě v dnešní době jsme ve stejné době, protože pro dnešní mladé je druhá světová válka, konec druhé světové války ještě vzdálenější, než byl ten konec té první světové války pro mě. Čili umím si představit, jak odtažité téma nebo prostě neosobní, neaktuální téma se to dneska může zdát. Nicméně válka je, samozřejmě máme tam tu definici z koncepce obecné bezpečnosti, že válka je soubor opatření určených na dobytí nepřátelových
zdrojů energetických a přírodních a dalších. Ale zdroje jsou zdroje, jsou tam i ty lidské zdroje a ty lidské zdroje na rozdíl od těch energetických a od těch jiných prostě průmyslových, jakýchkoliv jiných ekonomických. Ty lidské zdroje se nejenom dobývají, oni se prostě likvidují. Jo? Žádný nepřítel nepřijde podpálit cizí naftový pole nebo les jenom proto, aby ho ta protistrana neměla. Ale u těch lidí je to tak, že se ty lidi prostě likvidují. A to, že tady v Evropě, vyjma tedy nešťastného Balkánu samozřejmě a potyček v Severním Irsku nebo já nevím, někde prostě jinde, na Kypru řekněme, tak to, že tady ta válka nebyla, tak to neznamená, že nemůže přijít a že nemůže být stejně strašná jako ta předchozí, nebo strašnější, to už je pak celkem jedno. Čili to nebezpečí té války a to, jak snadno přijde a jak si každý myslí, že nepřijde a ona pak je najednou tady. A pak si ti lidé říkali, jak jsme mohli být tak slepí, tak hloupí, a kde jsme vlastně udělali tu chybu, že jsme nepoznali, že už se blíží, že už je prakticky tady. No tak od toho jsou právě tyhle výročí oslavy osvobození, abychom si připomněli opět to známé heslo, jak snadno jsme svobodu ztratili, jak těžko jsme ji získávali zpátky. A za jakou cenu. Čili pro mě, a je to samozřejmě otázka věku, jo, protože když mi bylo tak jako dnešním mladým, tak jsme taky den vítězství trávili spíš někde na chatě nebo někde prostě ve volnu, protože jsme si mysleli, že se nic nemůže stát. A že už je to jednou provždy vyhrané a jak se teď ukazuje, tak vůbec nebylo a my skutečně stojíme bohužel na prahu 3. světové války, stále všichni doufají, že k tomu nedojde. My samozřejmě rovněž, ale k tomu, o čem si hovořil, že ti lidé potom si říkali, jak jsme si toho mohli nevšimnout a podobně, tak já jsem teď objevila seriál, je tedy americký, z roku 1978 o holokaustu. Přímo se to jmenuje Holokaust, když si dáte 1978 na YouTube, tak to tam najdete a tam je to úplně jasně vykresleno, jak ty události postupovaly. Někdo třeba byl prozíravější, nechtěl to nějak řešit, ale zase ta rodina, to, že žiješ v určitém místě, to je totiž tvoje místo. Naše místo prostě je tady. Není vůbec jednoduché, když potom se schyluje k nějakým opravdu takovým velkým katastrofám to místo opustit, protože ono je tady. Jako nemůže se sebrat 10 milionů lidí a někam odejít, čili těch aspektů je strašně moc, ale opravdu všem doporučuji a také to dáme na náš web, hned jak bude zase webmaster zpátky, teď je na Slovensku našich slovenských přátel, se na ten seriál podívat, protože já se nemohu zbavit dojmu a není to jen tento seriál, že my jsme dnes v úplně stejné situaci, jako byli za té 2. světové války nejprve Židé, ale potom samozřejmě i ostatní Slované v první řadě s těmi Rusy. Nicméně vědělo se velmi dobře, to s tím se netajil ani Hitler, ani Heydrich a nikdo z těchto pohlavárů, jak pěkně po Německu a po fašisticku hodlají zatočit i s námi, s Čechy. Takže to je jenom k tomu, co jsi zmínil, že toto se stalo už jistě několikrát. My třeba víme o té 2. světové válce, ale jistě se to stalo víckrát v průběhu lidských dějin. A teď se nám to opakuje. No jasně, no. Mnozí lidé znají tu válku z doslechu. Já ji taky znám jenom z doslechu, jak jsem říkal, prvně narodil jsem se
19 let po ní. Nicméně v Čechách někoho ta válka zasáhla, někoho ne. V mé rodině máme tedy takový příběh rodinný, kdy můj pradědeček, prostý muž, strojník na posunovací lokomotivě v Čakovickém cukrovaru, adoptoval druhé dítě, protože babička nemohla mít další děti po prvním porodu, tak adoptoval druhé dítě, holčičku. Zajímalo ho jenom prostě, aby byla zdravá, takže adoptoval holčičku a prakticky si nedělal starost, nevěděl ani možná, že je to vlastně židovka. Takže v mé rodině to vyšlo tak, že jsme teda všichni Češi, nemáme žádnou zahraniční krev, ale měli jsme tedy adoptivní židovku v rodu a to děvče vyrostlo a stihlo se teda ještě před válkou provdat. A potom tedy na ní nějaký pečlivý soused upozornil, že teda v této rodině je židovka, takže byla zatčena spolu s manželem a s kojencem, s děťátkem a byli odvezeni do Terezína. Zachovali se nám dopisy, jak tam žili a jak posílá pozdrav své tedy adoptivní mamince k svátku matek a při té příležitosti prosí o poslání kusu chleba a trochu másla a prostě takových věcí, které si neumíme ani představit, že by nebyly samozřejmé. Jo? A nějaké spodní prádlo nebo prostě cokoliv prostě poslat. No a ten její manžel byl teda už vlastně promovaný lékař, ale tam prostě byl normálně zavřený žid a odvezli ho okopávat řípu. No a protože, jak jsem před chvílí uvedl, měli hlad, no tak na poli čmajznul 2 řípy. A nějaký bachař si toho všimnul, ale nechal si to pro sebe a nechal ho ty řípy přivízt až do toho Terezína. Tam je vyrovnali celou četu na nějaký to nástupiště, s chlapem tam zaklepali, z něho vypadly ty 2 řípy, tak ho odvezli k soudu do pečkárny, naložili ho do nákladního auta, odvezli ho z toho Terezína tady do pečkárny, tam prostě ho vyslechli, odsoudili ho k smrti za tu řípu, odvezli ho zpátky do Terezína, tam dostal nějaký časoprostor na rozloučení se s rodinou a pak ho prostě oddělali. No a ta teta potom s tím děťátkem tedy odjeli na závěr války do Osvětimi, no tam teď se nevrátili. No. Měli tam nějaký prostě přátelé, který potom po válce nám ten příběh zprostředkovali a vysvětlili nám, že na konci války dostali ty ženy nabídku vzdát se dítěte a jít do Německa na práci a ty, kteří byli bezdětní, tak to přežili a ty, kteří měli děti, tak skončili v Osvětimi. Čili kdyby nepřišel konec války, tak kdyby přišla tomu všemu přítrž. To si můžu jenom domýšlet a můžu to nechat na fantazii posluchačů. V mládí od 1. třídy jsem žil v Rusku, takže jsem do Ruska přijel v roce 1970 a jako malý kluk si docela dobře pamatuju, kolik tam chodilo lidí po ulici jako veteránů války, nejenom ověnčených metály, ale taky bez rukou, nebo bez nohou, nebo taky bez obou nohou. Jo, jezdili na takových destičkách, ze spoda měli přidělaný ložiska, odráželi se takovýma prkínkama.
Není to nic prostě hezkýho a je to věčná připomínka té ceny, té svobody, protože Hitler prošel všema státama jako máslem, kromě toho Srbska samozřejmě, a teprve prostě, a ty Rusové jsou vždycky prostě konečná instance. Nemůžeme se divit, že my prožíváme to osvobození jinak než oni. Pro ně je to prostě zásadní svátek, protože jim šlo o život okamžitě a bezprostředně a oni se z toho dokázali dostat. My jsme v podstatě jenom, samozřejmě, že jsme měli nějaký odboj a nějaké vojáky, kteří odcestovali do ciziny, ale ten průběh té války u nás a v jiných zemích se, myslím tedy na východ, na západě, prakticky třeba možná se ani nic moc nedělo, ale prostě ta životní byl mírnější. Ta dějinná zkušenost, národní zkušenost je prostě jiná, jo. No, takže když jsem byl mladší, tak jsem byl v podstatě takový hlupák a smál jsem se tomu, když svadebčané v Rusku jdou k nějakému pomníku, k nějakému plamínku, k nějakému tanku položit květiny. A připadalo mi to prostě jako takové nějaké zvláštní, jo, že my máme nějaký svatosvánky a Máchův máj a podobné prostě věci, se kterými si spojujeme radosti života. No a pro ně je prostě radost života to, že se jim někdo o ten mír postaral bezprostředně. A to jsou takové jednoduché věci, praktické, a já chápu a respektuju, že se k tomu člověk musí prokousat. Nemusí čekat do 60. Já si myslím, že jsem to pochopil podstatně dříve a myslím si, že ti, kteří to pochopili, tak by do toho, na tu manifestaci nebo do toho průvodu asi přijít měli, no. Přesně tak, já to také tak vnímám. Vnímám to jako nesmírně důležitou věc, zvlášť vzhledem k tomu, v jakém teď jsme stavu jako národ, což si také nemůžeme zastírat, že tady došlo k neobyčejnému poklesu mravnímu a vzdělanostnímu v českém národě. Je to až k neuvěření, co se mohlo stát za 35 let. Teď vůbec nehovořím o tom, že nám nic nepatří a že ekonomika je ve psí. Teď hovořím čistě o tom našem národu, o jeho lidském potenciálu a lidskosti jako takové. O schopnosti rozeznat života schopné chování od smrtonosného úpadku. Ano, přesně tak, přesně si to řekl. A samozřejmě je to jeden z nějakých kroků postupných, ale já vnímám velmi silně to, že teď je taková ta chvíle, kdy ještě bychom se mohli přece jenom odrazit a neříkám, že hned rozeběhnout, ale po nějakých krocích se z toho dostávat ven. Toho pocitu jsem nabyla na té akci na Olšanských hřbitovech 2. února, kde jsi byl také přítomen, kde se konečně podařilo větší množství lidí, že se sešlo, že skutečně nás tam bylo třeba 400, někdo říká 300, já říkám 500, ať je to pěkně zaokrouhlené. A ty Olšany, vzhledem k tomu, jak jsou situovány, tak byly plné, čili vypadalo to velmi, velmi hezky. No a potom, co mě velmi
povzbudilo, byl ten ohlas v Rusku, který tato akce zaznamenala, protože ty jsi poslal několik kratičkých videí Ainisovi Petkusovi, se kterým se znáš, ten to hned vyvěsil na svůj kanál Na perspektivu během několika hodin nebo jednoho dne, to tam nabralo každé z těch videí asi 20 000 zhlédnutí. Ono to není tolik, ale on na tom Telegramu nemá svoje stěžejní vysílání, ale hlavně mě dojímaly ty komentáře, které jsem četla pod těmi videí, protože z těch komentářů jasně je cítit, že těm Rusům záleží na tom, jak se na ně dívají ostatní národy. Čili oni tam psali Praha, Rybiata, to je Praha a malatci Češi a nezradili a nezapomněli. A to bylo skutečně dojemné, protože z toho člověk i cítí osamocenost toho národa, který jenom všichni chtějí využívat, ti, kteří se tváří, že jsou jako na jeho straně. Takže já to vnímám jako opravdu možná a doufám v to, že to tak je, jako ještě jeden záchytný bod, který máme my Češi k tomu, abychom se začali hrabat z toho dna, škrábat trošku nahoru. Mnoho takových bodů jsme měli a minuli jsme je. Čili já bych chtěla, přátelé Proudu národní hrdosti to moc dobře vědí, všechny opravdu pozvat a poprosit, aby přišli nejen do krajů na ty akce, ale zejména potom do Prahy 9. května na Klárov na 14. hodinu, kde se, jak doufám, všichni sejdeme z celé republiky. Já bych chtěl říct, že účast na té demonstraci je projevem toho, kdo jsem a kam patřím, protože stejně se jednou ten život vrátí k nějakému normálu a budeme se ptát, kdo je kdo a kdo zastával jaký názor a ke komu vlastně patří. A tak i celá naše republika dostane nějaké vysvědčení, jestli tady byli všichni jenom prostě pitomci zmanipulovaní našimi současnými vládními úředníky a nebo jestli alespoň projevili nějakou trošku vůle, že se nenechali navočkovat nebo se nenechali zmanipulovat k tomu, k onomu. A je potřeba ukázat, že je tady nějaké zdravě smýšlející jádro, které respektuje věčné a jako nescizitelné hodnoty. Jo. Proto nescházíme se tam jenom proto, aby jsme vzpomínali na neznámé hrdiny, kteří nám přinesli svobodu, ale scházíme se tam proto, že patříme k těm, kteří to dokážou pochopit. Ano, Honzo, my ti mnohokrát děkujeme. My se určitě sejdeme ještě velmi brzy znovu a podíváme se na to, jaké máš záměry do budoucna, co budeš pro nás překládat. A nicméně dnes jsme se chtěli soustředit právě na to osvobození, za což ti velmi děkuji, za ty tvé osobní prožitky z vaší rodiny. Já jsem moc ráda, že jsem se s tím mohla seznámit a věřím, že i naši přátelé a posluchači. Takže děkujeme moc krát, děkujeme také, že přijdeš, děkujeme, že to osvobození podporuješ i jako partner tedy té akce. No a než se rozloučíme, tak ti dám ještě závěrečné slovo. No, já jsem se rozhodl také oslavit osvobození trošku mimo termín a trošku jiným způsobem. Chtěl bych pozvat, bude to samozřejmě kapacitně velmi omezená akce,
Ale kdo by měl zájem, tak bych chtěl uspořádat takovou expedici do Ruska, určenou jako pro návštěvu památníků a významných míst spojených s válkou a s osvobozením a s metodou předávání těchto vlasteneckých tradic na ruskou mládež, abyste se prostě měli možnost tím seznámit a uvidět to. Představoval bych si to jako výlet do Leningradu, kde bychom navštívili muzeum blokády, památná místa blokády a pevnost Kronstadt, to je ten ostrov ve Finském moři bezprostředně před Leningradem. Pak bychom se mohli podívat do Moskvy, opět na Poklonou horu, to je takové ústřední místo, ale je tam také muzeum ozbrojených sil a je tam park Patriot, což je opět tedy muzeum, technický muzeum, je tam ten takový známý moderní kostel ruské armády a je tam právě školící středisko pro mládež. A pak bychom si ještě odskočili do Stalingradu na Mamajev kurgan, kde doufám, že získám nějaké doporučení a někdo by se nám tam mohl pověnovat. Byla by to taková, já nevím, 7, 8, možná 9denní cesta. Asi trošku hodně v pohybu, ale rozhodně jako jednostranně zaměřená a hodně poznávací. A na kdy to plánuješ? Na říjen. Na říjen, až budou prostě lacinější letenky, lacinější náklady, menší prostě nátřesk všude a počasí ještě nebude úplně jaksi pod nulou. Takže se určitě potom ještě ozveš i příznivcům a čtenářům zakázaného vzdělání. A teď to byla vlastně taková první vlaštovka informační, která letí k vám, vážení a milí přátelé, od Honzy Buzka. No a samozřejmě nezapomínáte ani na cesty přátelství, to je legrace, protože my jsme dnes ráno natáčeli s Petrou. A zase o Těleckém jezeře a o Bajkalu především tedy, protože to jsou takové 2 destinace, které jsou jakoby exotické částečně pro naše přátelé, tak a večer jsme se dostali k tomu cestování po Rusku opět. Tak to je takový pěkný závěr, jinak jak víte, vážení a milí, tak Honza Buzek s námi byl loni ve vánoční Moskvě, tak uvidíme, jak to vyjde letos, kdo pojede a tak dále a to vám všechno řekneme a říjen tedy si můžete už možná začít po tajmu, pomaloučku, potichoučku plánovat, že byste jeli na tento krásný poznávací zájezd nebo výlet s panem Janem Buzkem. Honzo, děkuji ti mnohokrát, měj se moc a moc hezky a doufám, že se brzy opět uvidíme a uslyšíme. Taky děkuji za příležitost podělit se tady o své nějaké názory a pohledy. Mějte se všichni krásně. Nashledanou, ahoj. Zamávej. Po tom, co osvobodili svou vlastní zem, ztratili Sověti ve východní Evropě ještě 1 milion mužů. Češi uložili sovětské mrtvé po boku těch svých, těch, kteří zemřeli v pražském povstání.